V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout, že v Praze se konal sjezd Ruské sociálně demokratické strany. Bylo to v roce 1912. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Já už si přesně nepamatuju tu často v minulosti detailně popisovanou konferenci. Myslím, že to byla pátá konference a že na ní už došlo pokračujícímu dělení na takzvané menševiky a bolševiky, které začalo na přelomu roku 1902 a 1903 na sjezdech v Bruselu. Ta pražská konference je pro nás vlastně nevýznamná, ale byla vzpomínána kvůli tomu, že se odehrávala v Lidovém domě nebo v hotelech, které obývali delegáti té konference, kteří ale přijížděli do Prahy nikoliv jenom z Ruska. Mimochodem tady byla to jediná snad návštěva Josefa Vysarionoviče Stalina v Praze, ale zejména z západní Evropy, protože my často zapomínáme, že ta ideologie sociální demokracie a rodícího se komunismu přicházela z těch západoevropských zemí. Francie, Německo, Švýcarsko, to byli hlavní dodavatelé ruských emigrantů, kteří se tady sešli a debatovali dál o svém programu. Bylo to v době vypuknutí první světové války, celý ten socialistický tábor socialistických demokracií, který se řídil sloganem proletáři všech zemí, spojte se rozdělil a všechny sociální demokracie těch válčících zemí hlasovali pro vojenské úvěry a tedy také pro vypuknutí první světové války. U nás máme známý příběh, který zapsal Jaroslav Seifert v těch svých životních vzpomínkách Všecky krásy světa, která má název Jak jsem bruslil s Leninem a je o tom, jak malý Seifert toužil po bruslit na přírodním kluzišti, které bylo v Praze tam někde okolo Bulhara a nedaleko od Lidového domu. A jak toužil být jedním z těch sportovců, kteří bruslili a tím prokazovali také určitou svobodomyslnost. A teprve na konci života, že se dozvěděl, že v té době byl v Praze na páté konferenci také Vladimír Iljič Lenin, který byl vášnivý cyklista a bruslař. Takže Seifert se s ním sice nesetkal jako kluk, ale uzavírá tu svoji trochu žertovnou a ironickou kapitolu slovy a možná, že jsem tehdy brusil s Leninem.